Není nic hezčího pro život, než najít si hezký byt na dobrém místě. A toto místo může být právě tady. U domu stojí autobus a v centru města jste pěšky za 10 minut. Zrovna tak na nádraží nebo v městském parku. A právě tady je byt, který vám dnes chci představit. Dobrý den, vítám vás v tomto bytě, které má všechny nej. Je krásný, světlý, prostorný, s obytnou kuchyní a navíc plně zařízen. Majitel zde ponechává vše, co vidíte, včetně obrazů, světel i dekorací. A bude jen na vás, zda si toto zařízení ponecháte, nebo vyměníte za vlastní. V tomto bytě dokázala rekonstrukce změnit původní koupelnové jádro s úzkým kuchyňským koutem na funkční obytnou kuchyň s jídelním stolem, pohodlnou koupelnu i nadstandardně vybavenou toaletu, což byl určitě skvělý nápad. V kuchyni je využité snad každé místečko. Najdete zde vše. Potravinovou skříň a lednici, plynovou varnou desku s digestoří a elektrickou troubou, myčku, mikrovlnku, nerezový dřez i drtič odpadů. Kuchyňská linka je dělaná na míru, má tiché dorazy a spoustu vychytávek i netradičních úložních míst. Je to fakt skvěle vymyšleno. A ke stolu se vejde 4 až 6 strávníků. Také koupelna je velice ladná a skladná. Vejde se sem velká pračka a případně i sušička prádla. Toaleta má vlastně umyvadlo a bidetovou spršku i tuto vychytávku. Zádveří tvoří malá vstupní hala, opět s mnoha úložnými prostory. A z ní je vstup rovnou do prostorného obývacího pokoje, vybaveného sedací soupravou z ekokůže, moderními policemi a skřínkami s dotekovým otvíráním dvířek. Dále jsou v bytě další 3 samostatné pokoje. Ty jsou vybaveny převážně novým nábytkem nebo nábytkem zhotoveným na míru, opět s úložnými prostory. Zde bych ještě ráda upozornila na velmi kvalitní zátěžové plovoucí podlahy, které jsou v celém bytě v perfektním stavu. Stejně jako okna, které jsou v nadstandardní kvalitě, a dřevěné dveře s obložkami, které ladí byt do příjemných teplých tónů. Možná vás bude zajímat i doslova obří úložný prostor v podobě velkokapacitní skryté skříně v jednom z pokojů. A i jinde opravdu nebudete mít problém, kam co uschovat. Zde je vstup na zasklenou loďii, kde díky umístění i zavřené elektřině můžete v létě grilovat nebo se jen kochat hezkým panoramatem města. A vše doplňuje velký, perfektně zabezpečený sklep. Asi není potřeba dodávat, že dům má výtah, je zde velká kolárna a parkoviště. Dům je ve velmi dobré kondici. Dům i byt jsou bez dluhů a náklady jsou zde nízké. Takže zde není žádný problém. A bydlet můžete i hned. Tak jak by se vám tady líbilo? Pokud ano, přijďte na prohlídku. Přijďte se podívat, kde můžete bydlet.